Na úvod tohoto dílu prosím jedna zásadní věc. Podle mě je vždycky velice důležité a klíčové, že ten, kdo lidi něčemu učí, by to sám měl co nejlépe dělat. Do jisté míry to platí třeba i o sportovních trenérech. Není to tam naprostá nutnost, ale pokud trénuje tenis někdo, kdo pětkrát vyhrál Wimbledon, tak prostě jeho rady mají tu váhu. Je za ním ten jeho sportovní výsledek, když to sám dělal. Takže, Davide, ty nám něco radíš, jak to zvládáš ty sám. Dovolte povědět aspoň stručně v kostce o docela silné zátěži. Pokud člověka chytne rakovina, tak je to určitě emoční nápor. Ten můj druh se jmenuje rakovina prostaty. Zvětšenou prostatu má u mužů nad 60 let snad více než 50% populace. Ovšem, my se bavíme o maligní neboli zhoubné formě a podle statistik je asi 8 000 případů ročně. Po rakovině střeva tlustého je to druhá nejčastější rakovina u mužské populace. No a asi 1500 lidí na tu rakovinu prostaty zemře, protože zejména z toho hlavního důvodu, že nepřijde včas. Měří se takzvané PSA, neboli prostatický specifický antigen v krvi, když jeho hladina stoupá víc, než je norma, tak začíná podezření. Potom, když to podezření je velké, tak člověk jde na takzvanou biopsii prostaty. To znamená, že vám takovými tenkými jehlicemi kousek té prostaty vyloví z útrob a pak ji dávají na rozbor. A to už je vyšetření velice průkazné, jestli tedy bude operace nebo nebude operace. Je dobré chodit na vyšetření ohledně rakoviny prostaty aspoň jednou ročně. U rakoviny tlustého střeva se říká, že stačí jednou za více let jít na tu kolonoskopii. Co je ale přesně včas a co není včas, to vám žádný lékař přesně na den nebo přesně na týden neřekne. Tak u mě to všechno probíhalo tak, jak jsem popisoval. Zvyšování hladiny, biopsie, konečně operace v nemocnici a ještě týden po té operaci tam člověk leží, protože je napojený na spoustu hadiček a to by doma být nemohl. Pamatujte, že když se dozvíte tu diagnózu, tak je to vždycky stres, je to vždycky úder. Nedá se nic dělat, tedy nedá se nic dělat psychologicky, se dá dělat to, že si řeknete ano, teď ten úder přichází, teď je to špatné, věci jsou na svých místech, věci se odehrávají tak, jak se mají odehrávat. První fáze už přišla a čekám na tu druhou fázi. Co je druhá fáze? Využijete psychický prostor svobody. Rozhodnete se, co tedy s tím pocitem udělat. Zda se hroutit, anebo se nehroutit. Prostě si zvolíte. Angličané říkají just do it, prostě to udělej člověk. Tak zvolíte si nehroutit z mnoha dobrých důvodů. Pomáhají průpovídky k sobě samému. Přece si nebudu ještě zhoršovat tu situaci, když už tak je špatná. Co by tomu asi řekli moji nejbližší, kdybych se tady hroutil, tím bych jim to ještě komplikoval, bez tak to mají třeba ještě horší než já. No a potom je fáze, že si připustíte špatnou možnost a promyslíte si její pozitiva. Podobným způsobem zvládal strachy a deprese Napoleon Bonaparte, ale o tom ještě bude v dalším průběhu kurzu řeč. Takže ano, jistě, může se stát, že mám před sebou několik málo měsíců života. No, kolika jiným chorobám se vyhnu? Kolik dalších prací si ušetřím? Třeba když máte rodinný dům, tak tam se musí každou chvilku něco opravovat, natírat, zhánět složitě řemeslníka a podobně. Toho všeho budu ušetřen. Možná, že bude špatná politická situace, možná dokonce nějaký válečný konflikt a toho všeho já budu ušetřen. No není to prima? Svým způsobem ano, takže můžete na to ty myšlenky zavést. Ještě bych se vrátil kousek zpátky. Ten první úder a
ty okamžiky v zápětí po něm, nebo okamžiky několik dnů, možná i několik málo týdnů, se ve vás střídají dva různé pocity. První pocit, proč právě já, proč právě to postihlo zrovna mě, a druhý pocit je popření. To není pravda. Člověk v noci usne, probudí se, asi se mi něco zdálo. A pak zjišťuje, ach jo, nezdálo, ono je to fakt závažná nemoc. Takže ty myšlenky přicházejí, tolik je nepotlačujte, spíš řekněte, ano, po tom prvním úderu druhá fáze nastala, už je to v pořádku, a pak přistupuje ta další fáze, že si na určitý ohraničený úsek času pomyslíte, že i ta špatná varianta má jakési své dobré důvody. Řada známých osobností to dokázala, když už měli třeba nevyléčitelné stádium nějaké nemoci, parádně zvládnout, a o tom taky bude řeč. Bude řeč o Květě Fialové, Karlu Gottovi, Michalu Dočolomanském a dalších celebritách. Pamatujte, že negativní myšlenky nevyženete pomocí vůle. Už jste viděli v kurzu rychločtení Davida Grubera zde na kurzech pro radost, že vynaložení vůle je zejména na náročné úkoly kontraproduktivní, že jakmile vynaložíte vůli, tak si zhnusíte to pokračování a vaše psychika najednou hledá mnoho a mnoho výmluv, jak tu záležitost naplánovanou odložit a nahradit nějakými takovými záležitostmi výplňovými, které vás k tomu cíli nevedou. Takže raději ne vůle. Negativní myšlenky ovšem dobře přebijete tím, že je nahradíte jinými myšlenkami. Pokud možno myšlenkami a taky činnostmi, které prostě zaberou celou vaši psychiku, možná i značnou část vašeho fyzična, takže ani nemáte čas na ty nepříjemné myšlenky. Tvrdá fyzická práce je velice dobrý lék. Toto tady je kousek mojí zahrady, tam, kde bydlím. A v době, kdy už jsem věděl, že je to špatné a že mě čeká operace, tak jsem asfaltoval cestu ručně. Každý jeden 25-kilový pytel znamená 70 cm cesty. Té cesty bylo celkem 70 metrů, takže jsem musel 125-kilových pytlů navzpírat, složit z auta, které to přivezlo, zavést na správné místo, rozhrabat, ručně samozřejmě uválcovat. To byla paráda. A vždycky, když jedu autem místo po takovém nepříjemném hrubém štěrku, po krásném asfaltu, tak se raduju, jak pěkně se mi ta rakovinná cesta doma povedla. Doporučuju, můžete i vy něco si najděte obdobného. Hodně léčí emoční stresy péče a blízké lidi. Vemte si, vám je něco, ale ti druzí to mohou snášet ještě daleko hůře. Starost o druhého člověka bývá často větší starost než starost o sebe samotného. Pomáhejte druhým. Minimum, čím jim můžete pomoci, je prostě nestěžovat si, být sami v pohodě. No, pak přichází závažná operace. Zase jsem si říkal, to je pohoda. Jsem zvyklý jako člověk bydlící v rodinném domě všechno si udělat sám, kromě nějakých velice specializovaných řemeslných prací. Nikdo za mě nic neudělá, všechno musím sám. A teď najednou operatér, sestřičky, anesteziologové postarají se. Nemusím nic přidržovat, nemusím za nic táhat, tlačit, nemusím nic šroubovat, nemusím nic sekat, řezat a podobně. Ono to půjde samo a já budu kdesi úplně mimo to. No není to paráda, jak se postarají ostatní. Není to paráda, jak si mohu polenošit na tom operačním stole. Pak přešel ten týden, které zase mnozí lidé vnímají jako velký stres. Ale to vůbec nemusíte. V Dějškově samozřejmě následuje po operaci krvácení. Ono se to samo během hodiny nezacelí tam uvnitř v tom břichu. Různé hadičky nahoru a do těch kanil vám pouštějí různé tekotiny, různé hadičky dolů, kde zase odchází, já nevím, krev, moč a podobně. Nespíte, občas máte bolesti, máte riziko, jestli se to nezanítí. Psychicky ovšem jsem si z toho udělal
atraktivní pohyb, plný humoru, vtipkování, dobrého jídla, nových skvělých kamarádů. Byli jsme tři na pokoji. Jeden byl vynikající sportovec a technik, druhý byl lékař, konkrétně zubní lékař, takže se dalo o mnohem radit. Asi měsíc po operaci, asi tři týdny po propuštění domů, jdete tam znovu, dostavily se další komplikace, rozbor tkáně, té vyoperované u mě nebyl nejlepší. Ale i toto se zvládlo a to definitivní zvládnutí vám prozradím v rámci takového free bonusu na samém konci toho kurzu.